Samozřejmě mu bylo dáno něco do vínku, protože bez toho by to asi nešlo. Ne, už jsem od malička byl posedlý sci-fi literaturou, takže jsem na gymnáziu a na základní škole pročetl kde co. A strašně mě zaujímaly silová pole, která nejsou vidět, jak působí, jak zabraňují objektům, jak na dálku působí ten objekty, tažné svazky ve Star Treku a v podobných věcech. Nakonec se nám optický tažný svazek podařilo zrealizovat v roce 2013, takže v podstatě ta cesta víceméně byla daná, jenom jsem váhal, jestli to bude technika nebo jestli to bude fyzika. No a protože na Gimplu mě celkem šly, nebo mě šlo počítání různých fyzikálních příkladů a fyzikální olympiády, no tak nakonec rozhodla odborná fyzika, kde jsem skončil. Takže jako měl jsem to štěstí, že od druháku jsem pracoval v Ústavu přístrojové techniky a to prostředí se mi tam tak líbilo, že v podstatě po nějakých přestávkách v zahraničí jsem se tam rád vrátil. My se zabýváme světlem, ale trochu jinak. My využíváme silové účinky světla k tomu, aby jsme objekty chytli do světla, uspořádali ve světle, dopravili pomocí světla někam jinam, udělali z nich vázané struktury, které drží pohromadě světlem a také, aby jsme je třídili a dokonce chladili. A daří se nám v tuto chvíli je chladit na teploty, které jsou řádově milikelviny. No a akademická prémie by nám měla pomoct k tomu, aby jsme se dostali až o 3 řády níž do kvantového světa. My se známe především jaksi profesně, ale myslím, že je to rozhodně velmi přímý člověk, upřímný člověk, takže lidský vlastnosti určitě má všechny, co má vědecký pracovník mít, jinak by to nedotáhl tak daleko a nevychoval by tolik kvalitních lidí, u kterých má respekt. A jako získat si přirozený respekt jako kvalitních lidí, což jsou většinou takový, bych řekla, lidově paličáci, takže to si myslím, že taky jako zvládá velmi dobře. Já jsem měl velké štěstí na své spolupracovníky, protože tak nějak ty pravé osoby a s těmi pravými dovednostmi přicházely právě v tom okamžiku, kdy jsme takové lidi potřebovali. A většinou se nám daří ty lidi udržet v našem týmu, případně je poslat do světa a s nějakými zkušenostmi se poměrně rádi k nám vracejí. V té pozici, v jaké jsou, je pro mě nejtěžší přidat se dolů do laboratoře ke svým kolegům a s pracně nakoupeným vybavením dělat tu základní vědu, protože na mě většinou zbyde ta neatraktivní činnost a to psat zprávy, co se vybádalo, jak se utratili peníze, případně psát žádosti, jak tyto peníze získat. Čili akademická prémie by měla výrazně, mě v tomhle výrazně by měla zjednodušit život a už se na to hrozně těším.